Hello, to vás Mengl. Ok, tohle je můj pravý hlas mimochodem. A jsem taková hyperaktivní, teďka jsem brýla mimochodem. A takže jsem trošku nemocná ještě, takže já prostě mám takový mužský hlas, ale jsem holka mimochodem. A prostě nevím, co říct, je to mega divný. Prostě poprvé, co slyšíte můj hlas, což je mega sad, protože, nebo jakože ne sad, ale prostě jako, je to divný. Prostě, chápete, že prostě vy si řeknete, jo, odhalím svůj hlas a potom si uvědomíte, kolik máte. No, nic. Zatím, ok, musím říct, že vás mám mega ráda, děkuju za 30, kolik mám vůbec odběratelů. Na blbou Wi-Fi, jo, takže... Ok, takže to nemůžu pravý hlas, takže zatím bye.